Můžeš klidně rychleji, Richarde. Klidně i s úsměvem. Richard Kobr, nejlepší kadet v závodě kategorie juniorů. Ceny předává pan Pavel Havránek. Richard Kobr, nejlepší kadet, a my přistoupíme k té o kategorii starší. Na třetím místě v kategorii juniorů se umístil domácí favoriták Štěpán Široký. Jemu cenu předá předseda tělovýchovné jednoty Favorit Brno, pan inženýr Pavel Havránek, stejně tak kytku z květinářství paní Bohumily Bučkové. Tolik tedy Štěpán Široký. Druhé místo patří dresu, který má stejnou barvu, tedy také favoritáku Martinu Čepkovi. Jemu předává cenu pan inženýr Pavel Havránek, předseda tělovýchovné jednoty Favorit Brno. Ovšem oba dva tihle zástupci favoritu našli jednoho přemožitele. A tím byl závodník TUFO Pardus Prostějov Radek Vlček. Ceny předává pan inženýr Roman Nejedlý, zástupce titulárního sponzora letošní pětistovky firmy Zemako. Štěpán Široký, Martin Čepek a Radek Vlček, tři nejlepší juniory letošního 300 plus jedno kolo. Od těch drsných mladých hochů přejdeme k něžným dívkám. Na třetím místě kategorii juniorek se umístila Michaela Poulová ASO Dukla Brno. Michaela Poulová už se řítí na stupně vítězů. Druhé místo obsadila její oddílová kolegyně Anna Jaborníková, Dukla Brno. Pavel Havránek sice šetří polibky, nicméně dekoruje tyto krásné dámy. Vítězkou závodu juniorek se stala rozesmátá Gabriela Bártová TUFO Pardus Prostějov. Gabriele Bártové předal cenu pan inženýr Roman Jedlý, zástupce firmy Zemako. No a my přistoupíme k těm nejzkušenějším ženám. Na třetím místě v kategorii žen se umístila Karolina Karasjevič, Polska. Karolina Karasjevič už vystoupá na ten třetí stupínek.
Ji přijde dekorovat pan inženýr Pavel Havránek. Druhé místo si po těch pěti etapách odveze do Polska Lucia Pietrzak. Lucia Pietrzak na druhém místě přebírá květinu od pana inženýra Pavla Havránka. No a vítězkou, suverénní vítězkou závodu 500 plus jedno kolo se stala Daria Pikulik, Polska. Pan inženýr Roman Jedlý, zástupce titulárního sponzora, se ještě může postavit k té závěrečné fotografii a jistě tak s radostí učiní. Karolina Karasevič, Lucia Pietrzak a Daria Pikulik, to jsou tři nejlepší ženy letošního 300 plus jedno kolo. A my přistoupíme k závěrečnému vyhlašovacímu ceremoniálu. Vezl i žlutý dres po dobu závodu. Nakonec na stupních uvidíme ten s českou trikolorou. Třetí místo obsadil úřadující mistr republiky Daniel Babor, Tufo Pardus Prostějov. Květina z květinářství paní Bohumily Bučkové. Gratulace od pana inženýra Havránka. Žlutou košulku vezl na svém těle do poslední etapy muž, který nakonec obsadil druhé místo. Druhé místo obsadil Alan Banášek, Mazovše z Jerce Polsky. Srdečná gratulace od pana inženýra Pavla Havránka. Po dlouhém boji nakonec ve finále se smál nejlépe Šimon Sajnok, Polska. Daniel Babor, Šimon Sajnok a Alan Banášek, to jsou tři nejlepší muži letošního 500 plus jedno kolo. Ještě závěrečná fotografie toho žlutého dresu od firmy Jersey. Pan inženýr Roman Jedlý, zástupce titulárního sponzora firmy Zemako a Pavel Havránek, předseda tělovýchovné jednoty Favorit Brno. Dámy a pánové, poprosím ještě o závěrečný potlesk pro tělovýchovnou jednotu Favorit Brno jako poděkování za perfektně uspořádané závody. To bylo vše, loučíme se a těšíme se na další závody zde v Brně.